stanice Lysá nad Labem. Spožděný osobní vlak číslo 9423 společnosti České dráhy linky S20 ze směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd 17 hodin 2 minuty, přijel k nástupišti číslo 1, kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Milovice, pravidelný odjezd 17 hodin 3 minuty. Na nástupišti číslo 1, kolej 2, nastupujte do osobního vlaku číslo 25637 společnosti České dráhy linky S20 ve směru Milovice, pravidelný odjezd 17 hodin 36 minut. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Děkujeme za pochopení. Spožděný rychlík číslo 924 Cidlina společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 13 minut. Příchodu použijte výhradně podchod. Na nástupišti číslo 1, kolej 2, nastupujte do osobního vlaku číslo 25637 společnosti České dráhy linky S20 ve směru Milovice, pravidelný odjezd 17 hodin 36 minut. Žádáme cestující, aby ustoupili od okraje nástupiště a dbali své osobní bezpečnosti. Děkujeme za pochopení. Spožděný rychlík číslo 924 Cidlina společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 13 minut. K příchodu použijte výhradně podchod. Společnost České dráhy linky S2 ze směru Kolín, pravidelný příjezd 17 hodin 24 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 25 minut. Spoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 10 minut z důvodu opravy železniční tratě. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění vlaku. Stanice Lysá nad Labem. Spožděný rychlík číslo 924 Cidlina společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Vysočany a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 13 minut. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1, kolej 2, nastupujte do osobního vlaku číslo 2.